Přátelé architektury, nebojte se, nebudu dělat profesionální přednášku, nebudu vám povídat o dějinách architektury. Ne, jenom to, co jsem tady ukázal nebo ukazuji, je, to je moje rodina. Když jsem začínal jako mladý architekt, tak jsem samozřejmě měl dojem, že věci, které si jako téma beru, který jsem objevil, jsou jedinečný, že je to moje velká kreativita. Byl jsem přesvědčen i o velké důležitosti toho, co jsem objevil. Myslím si, že to věkově je správný. Rok k roku, čím víc jsem stavěl, čím víc jsem musel třeba psát články, potom jsem, abych se vůbec uživil, jsem se musel stát taky asistentem, později jsem, abych si vůbec mohl založit rodinu, jsem se musel stát profesorem, což byla podmínka mé ženy. Jsem zjišťoval, že nejsem na světě sám. Jako mladý jsem to možná nepotřeboval, měl jsem kamarády, byli jsme na začátku skupina, studoval jsem u Aldo Rossiho, byli jsme skupina, byl tam Jacques Herzog, byl tam Pierre de Meuron, byl tam Roger Dean, Marcel Mayr a tak dále. Spousta z těch architektů budete asi znát z jejich krásných realizací. Ale ta skupina se začala už krátce po studium pomalinku rozpadat a zůstal jsem sám a hledal jsem partnery na dialog. Kus po kuse právě, sotva ta mladistvá síla trošku se začala ztrácet a tohle je moje rodina. Já jsem zjistil, že vlastně ty témata, které mě zajímaly v architektuře, už přede mnou spousty lidí vyzkoušeli, samozřejmě. Vyzkoušeli to dobově. Když si vezmeme jenom tu první skupinu Arts and Crafts, tak jejich chápání budovy bylo, že budova má úzký, velmi úzký vztah k lokalitě. A že ta lokalita není jenom geometrie, nebo topografie, nebo jenom slunce, větry a tak dále, ale že má co dělat i se stylem okolí. Že budova, která, to bylo jejich první přání, bylo budova, která se tam postaví, by měla vést dialog a dialog není kontrast, že stojím vedle druhé budovy a kontrastují materiálem, jinýma oknama, jinou barvou, jinou střechou a furt mluvím o dialogu. Ne, dialog je, že já z toho, co je vedle mě, přebírám určité prvky. Později se tomu bude říkat kontextualismus, ale je to určitě něco, co má s tím lokusem co dělat. Byly určité doby, které byly přesvědčeny, že místa ve městě mají jedinečný duch, genius loci. Já dneska bych spíš řekl, mají svůj duch. Ten duch nemusí být špičkově elegantní. Right or wrong, it's your country. Nemusí to být, je to vždycky tvůj domov. Takže jeden z mých prvních zájmů bylo, a proto jsem tady vypočet pár těch architektů a tendencí, je kontextualita. Nezajímá mě globální svět, zakázky v Číně jsem odmít, zakázky do Mongolska jsem si dovolil odmítnout, ne, že bych ty jiné národy, etnika, jiné způsoby života odmítal, já nejsem na úrovni Heimatstil, styl domova, jak si to představovali tendence ve 20. letech 20. století, nebo dokonce totalitní systémy a la Süddeutsche Schule během doby Adolfa Hitlera. Ne, já vycházím od určitý mnohotvárnosti světa, ale ten svět jiný může zůstat tam, kde je. Já myslím si, že kontinuita mojeho světa nebo toho místa je smysluplná. A to, co k tomu chci přidat, musí vždycky zůstat minoritní, tiší. Já ozvláštňuju, ale ta architektura místa musí být cítit. Místa mají hodně v obličeju, já si nemyslím, že existuje nějaký styl curišský, to si vůbec nemyslím. A myslím, že jsou tam desítky architektur, ale přesto jsem se vždycky bránil, aby tam, prostě jsem
Všechno to, co neodpovídá této kontextuální, přece nazýval jako, že to je přistál, že přistál nějaký UFO. To byla taková moje věc, jako že UFO může být zajímavý, může být kreativní, může být výraz mý duše, ale nemá s těma generacema, co tam žili a co tam umřeli, co dělat. Druhý bod možná je Martin Steinmann, švýcarský kunsthistorik, architektur, kritik, ten řekl, že tyhle všichni, co tady jsou, to je takzvaná die zweite Moderne. To je ta moderna, která je vždycky kousek za tou avantgardní modernou. A snaží se vždycky starý způsoby života s tím moderním světem smíchat. A já jsem si dovolil jakoby to nazvat altnoj, staronový, je to taková, to vlastně už vyjadřuje to, co já s těma obrazama dělám. Já se snažím určitý prvky ložnice a velká hala a prostě určitý prvky, které považuji za ještě furt existující a dobrý, spojit s moderním povrchem, dávám do staré typologie haly, dávám nový kuchyně a tak dále. Myslím si, že to altnoj, to je ten druhý bod, nemít tu inovaci vždycky na prvním místě, nemyslet si, že ta dobovost je to, co musí být jako nejsilnější muzika. A to třetí, to jsem vlastně mohl vlastně pochopit, až když jsem začal hodně stavět a říkal jsem tomu teďka, nebo říkám tomu dneska mít komfort, to znamená, architektura musí být vždycky na druhém místě. Vždycky na prvním místě je život. Myslím si, že není možný dělat z každé místnosti, z ložnice, z obývací místnosti, z dětského pokoje dělat umění. Může tam být, ale primérně musí být, protože mám co dělat s klientem a já nemám co dělat s bohatýma klientema většinou, já mám co dělat třeba s družstevní zástavbou, s družstevníkama, já mám co dělat, stavím katolický kostely nebo přestavuju katolický kostely taky, já mám co dělat s mainstreamem. A když mám dělat co s mainstreamem, tak ta ložnice musí fungovat i tehdy, když si do toho lidi dají ten svůj novodobej neobarokní nábytek. To znamená, nesmí to být vždycky jenom architektura pro nás, pro vzdělaný, pro elitu. To mít komfort znamená, že architektura je aplikovaný umění. A znamená to, že musím umět taky kalkulovat a počítat. Mám to štěstí, že ve Švýcarsku mám 100% honorář za všechny výkony, že teda vedle toho, že dělám urbanismus, architekturu, taky dělám kalkulaci, vedu si ty menší stavby, ty větší už nezvládám. A jsem zodpovědný, to je typický fenomén, který mě byl vnucen, výpočet na konci smí být jenom plus minus 10% od toho, co jsem na začátku vypočet. To znamená, jsem nucený permanentně jako se naučit kalkulovat. Můžu mít to další, jak se to posílá? Mně chybí. Jo, se omlouvám. Dělnická zástavba, mimochodem ukážu jenom tři poslední stavby. Já myslím, že všechny ty ostatní zaprvé už byly publikované, takže to jsou úplně ty věci, co jsem ještě nepublikoval, byly teprve otevřený tenhle rok, nebo na začátku tohohle roku. Dělnická zástavba ze 40. let, to je ta doba, kdy Švýcarsko a Švédsko a Amerika vlastně můžou pokračovat ve vývoji i během druhé světové války. Tam se pojila moderna, to znamená, jak se říká, cajle, to znamená jednoduchý řadový zástavby s určitou touhou po regionalitě, takže to dostalo sedlový střechy. Ale je to furt ještě koncepce zahradního města. Je to zástavba ve Winterthuru, dělnická čtvrť. Měl jsem jí zahustit a já jsem potom uvidí, myslím si, že úplně elementární je ta linearita po délce pozemku. Samozřejmě je to 9 metrů v té době, já tam tu zahuštění, tu eficienci půdorysu nemůžu dosáhnout, tu jsme zvětšili o pár metrů, ale ten základní prvek už v urbanismu i v tom výrazu architektury by měl zůstat. Vidíte, že se nejedná o špičkový architektury, jde to až do 40. let, potom je to zakryjou to eternitem a my teda
k těm domům postavíme lineární zástavbu, snažíme se ten dvůr vytvořit vždycky pospolitost. Je to družstevní zástavba, je to sociální bydlení, vy byste asi řekli v Čechách spíš dostupné bydlení, to znamená, mám daný strop činže, kterou nesmím překročit. Já tu architekturu potom musím z té ceny dál vypočítávat a když dám víc peněz na fasádu, o to míň budu mít peněz na obklady u schodiště, o to míň peněz budu mít v kuchyních a tak dále. Kombinace zde není jenom bydlení, je v tom taková kolektivní bydlení pro psychicky postižené lidi, což je něco jako malý penzion ze 14 pokoji. Ale já do těch detailů nepůjdu, myslím si, že tady chci jenom přednést takovou všeobecnou představu o tom, co dělám, a ne ty jednotlivé detaily těch projektů. Kde můžu dělat architekturu? Dělám urbanismus, tam jsem jakoby klient toho svého místa. Myslím si, že to patří veřejnosti, to nepatří mně, a k tomu bych počítal ještě vstup do domu, kaslíky, kontejnery, místo na kola, kolár a schodiště až ke dveřím. A myslím si, že potom za dveřma, protože se jedná většinou o pronájem, tak myslím si, že vnitřek musím držet na neutrální línii. A to je přibližně ten vokabulář, s kterým já můžu pracovat. To jsou ty prvky, kde se můžu rozvíjet a zase na jiných musím se držet zpátky. No, tady jenom prostě jsou to dvoupatroví, to vidíte hotelovou typologii, každý klient má svoji vlastní invalidní, potom mají společný prostory přes dvě patra a tak dále. A tady už se rozvíjejí potom ty jednotlivé byty, takže je to taková jako hybridní zástavba. Když je dům lineární, jen je lineární, tak to není celá hadit. Tak tam nemůžu plasticky se vyřádit, tak zůstane dům lineární. Já mám okno, to je oko, já mám možná ještě okno na schodišti a potom mám určitě sedlovou střechu mám danou. A jak já můžu ze sedlové střechy, která je tradičně daná, udělat víc? Tím, že na těch prvcích, teď mi chybí český slova, tam, kde střecha přechází, traufe, first, ten nejvyšší bod a potom přechod fasády a střechy, tam na vytvoření toho detailu můžu tu inovaci dělat, ale základní prvek je, že to sedlová střecha zůstane. A když nechci dělat starou půdu, tak musím tu střechu aktivovat do toho prostoru. To je snad jediná možnost, protože ty staré zástavy měly půdy, které dneska nikdo z ekologických důvodů ani a z ekonomických nechce zaplatit. To znamená, tady máme ten starý dům a tady je náš dům, tak já můžu to jednotlivý okno, třeba když nechci to modernistický okno, který má vždycky tady topení a vycházím z toho, co řekl Auguste Perret, už řekl Le Corbusier, monsieur, existuje jenom jedno jediné okno, c'est la fenêtre à la française, to je jediné okno, které existuje, je okno, které se otevře, kde můžu vystoupit ven, kde můžu kouřit, kde můžu v posteli ležet a vidět do ulice, a nechci střílny, nechci ty úzký, vertikální, modernistický, 20. funkcionalistický střílny. Okno je okno. Okno je nejdůležitější prvek a to vysvětluje třeba, že jsem samozřejmě z té tradiční architektury nepřebíral tyhle klasický, co to je, 90 nad zemí, 140 v šíři, takže jsou to 70, co se otevírá do prostoru. Ale dělám, dejme tomu, není to francouzský 120, dělám trošku širší a dávám jeden schod výš, stavím vždycky. Jeden schod výš už mě v prostoru dá velkou možnost a stojí to 4%. Zvýšíte, prostě všechno, co si udělám, aby to bylo trošku noblesní, aby to nebyly ty dělnické domečky, musím si vykalkulovávat přes cenu. To znamená, normálně ve Švýcarsku musím udělat 2,40, to je ta ekonomická výška. Když chci o 18 cm 2,58 ve výšce mít, tak musím jeden schod a to jsou ty, to Mehraufan, to je ta větší hodnota, kterou musím zaplatit. A
to je něco, co považuji za tradicionalistický způsob navrhování. Architekt musí mít kompetenci nad penězma, musí znát všechny kasičky, nemůže pracovat s developerama, který vám neřeknou a sami si kalkulujou. Ne, kasička musí zůstat u mě, protože potom můžu z jedné kasičky do druhé ty peníze přesouvat. A když zjistím, že jsem trošku, mám lepší nabídky na schodiště, to potom uvidíme, tak můžu třeba zase si víc dát peněz u vomítky. To znamená, mám návrh, stavební projekt, exekutivní projekt nebo provizorní exekutivní a definitivní a já všude mezi tím musím si s těma kasičkama pracovat a uvědomit si, kde s tím, co s tou architekturou se ještě dá dělat. A projekt se může měnit. Novýho, co vzniklo, předtím to byl takovej ten trávník, jak se říká Hundekaki Grün, to je to ta distanční zeleň moderny, jaký kreslil Corbusier, prostě tam nic není než pejsek a kakání, Hundekaki Grün. A kdežto já jsem, ten kolektivní prostor je prostor hraní, dal jsem do toho dětský hřiště, nechal jsem ten strom stát. A když jsem zjistil, jak já to chci, tak jsem šel k tomu druhému družstvu a hádal jsem se tak dlouho, že jsem řekl, když mě dáte ještě zakázku na balkóny, tak já tam vám tam vytvořím něco nového, tak ten dialog můžu ještě zesílit, protože ty jejich balkóny byly ty typické, co to bylo, 1,40 m a já vycházím u balkónu minimálně v 2,50 m, prostě aby se tam vešel stůl, nebo tam můžete mít i postel, nebo takovou tu California šaukl, abyste prostě není balkóny na Bauhausu, nejsou balkóny. To je jenom umění. Balkon je místnost, ve které se dá žít. A já jsem chtěl udělat balkony, to potom uvidím, co mají závěsy, co jsou hluboký, je tam voda, je tam elektřina. No, v tomhle tempu to nezvládám, musím trošku zrychlit. Samozřejmě k tomu domu patří nové věci, které dřív u tradiční architektury nebyly. Myslím si, že dneska navrhujeme architekturu skrz místo pro kola. Musíme dělat recyclovin, tam, kde se sbírá starý papír a popelnice, to musí být ty nejkrásnější místa, nemůžou to být ty ošklivý zdejší. Nemusím tolik chvátat, dobře. Teď jsem se ztratil, nestratil jsem se. Modrej kontejner, žlutej kontejner, zelený kontejner a ty stojí někde. Já si myslím, že kontejner, odpadkový koše, bagis, tam, kde já jako otec jsem skovával jednou svého syna s tím bagi, prostě to musí být krásný místnosti, nebo tam, kde se pere prádlo, to už nemůže být dole ve sklepě. To musí být wash salon, to musí laundry, kde se lidi můžou setkávat a to ty starý domy neměly. To znamená, moje představa o tradicionalismu není zase tradicionalistická, já musím na nový nebo otevřenější půdorysy, nebo kuchyň a jídlo musí být v centru bytu. To je to nejdůležitější, když to ta místnost obývací, kde je ta televize, to už dneska může být spíš jako malé a něco se k tomu přiřadit. Nebo dětský pokoj nemůže být korbisiánská úzká místnost. Musí být tak široká minimálně 3 metry, aby to dítě žilo svůj autonomní život a aby ty ložnice byly spíš stejné, aby se mohlo bydlet třeba ve dvou, aby to nebyly, říkám, znáte klasický půdorysy, dětský pokoj 2×10 až 12 m² a rodiče 14. Myslím, že to je zastaralý. Já myslím, že takhle nikdo dneska nežije. Naopak se dá říct, že by děti měly mít větší pokoje než rodiče, protože oni v tom pokoji jsou, to je vlastně jejich říše, kam se moje dcera, moji syn se skovávají před náma, takže tam musí tam mít ložnici, musí tam spát, mají tu svoji muziku, mají tam svůj stůl, na rozdíl od nás, kteří se do té ložnice dostávají teprve až v určitou pozdní dobu a máme ještě obývák a třeba máme ještě pracovní kout. Znamená, ta typologie nemůže se převzít telkel tak, jak byla dřív, musíme ji dělat novou. A v tom je samozřejmě nový inovační prvek. No, tady vidíme další. Čím víc nám chybí ve městě příroda, o to víc, čím víc nám lidi utíkají do periférie, čím víc
chtějí ty domečky a tím nám dělají sproul a ničejí nám krajinu, o to víc se musíme snažit tu kvalitu, co tu lidi potřebují, to znamená komory, velký balkóny, velký sklepy, velký parkovací místa pro minimálně, kolik počítáme na 4členou rodinu, 2,5 auta už počítáme v momentě, počítáme 4 kola, buggy, a to jsou všechno čtvereční metry, které nám chybějí v tom, v té klasické typologii. Znamená, ono nám to zdražuje to stavění, současně ho musíme dělat pro postižený, musí sanitární věci, požárníci chtějí furt čím dál tím víc, teď musíme počítat to sustainable čím dál, takže on nám to zdražuje a družstvo řekne, ale furt to musí stát jenom 1900 franků na měsíc. To znamená, vlastně to jde na úkor naší architektury. Furt nám tyhle sociální, ekonomický, kulturální podmínky nám žerou naší architekturu. A to zase ode mě vyžaduje, abych už prostě musím tak se vždycky do těch věcí prohloubit, že často se potom člověk i v té ekonomii může ztrácet. To myslím si, že halt tak musí být. Ale není možný, aby architekt přetáhl, jak je to tady zvykem u vás, přetáhl rozpočet. Myslím, že to není možný. Je to amorální a není to demokratický. Já myslím, že na nejvíc těch 10%, to se dá říct, těch 10% jste na začátku nemohli vědět, navíc ten klient vždycky bude trošku ještě měnit ty svoje potřeby, ale zdvojnásobit, nebo Jacques Herzog, že to bude 6x víc, ta filharmonie bude stát v Hamburku, no to by je na odstřel. To je naprosto amorální záležitost a každý, kdo z vás miluje Elbe Filharmonie, je to amorální budova, která jde na úkor klienta, občana. Občan je to důležitý, občan, ne elita, ne vlády, ne strany, občan, vyrovnaná konsenzní demokracie. A pro ní se musí pracovat. Nemusíte mít přímou demokracii, ne? O to se nebaví. Ale občan chce od nás, aby jsme mu dávali, a ekonomie k tomu patří. Architektura, jo, a ekonomie taky. Pardon. Nevím, proč v mém věku takhle se tady... Eifert, takhle... Dobrý. Já jenom to, dobrý, počkej. Tak, kdyby jsme ten balkón dali i těmhle takhle, že ten prvek je, že tohle je úžasně definovaný prostor, když ty záclony zatáhnu, potom dřív jsem dělal vždycky ty špagety, to je nejelegantnější, je to transparentní, ale tam se nemůžete svlíkat do naha, tam se nemůžete jako ležet na slunci. Tak teď začínám zase, když už si ty špagety jako 50. leta Itálie, tak mezi ně teďka dávám, jsme zkoušeli tady dát takovou elegantní folii, transparentní, z kobalit třeba. Ne? Takže tam slunce jde a... Takže zase tam chci ukázat, to je ten mid-comfort, ne? Dřív jsem dělal prostě typický šikový zábradlí, který dneska už patří v Evropě skoro všude, francouzský v okno a ty špagety. A dneska už trošku jsem skeptický, když se mě narodil syn a když se vždycky přiblížil tady skrz, ta hlava mu tady neprošla. To je těch 12 cm, máte kouli, máte určitě něco stejného tady, ne? Máte prostě tu kouli, která... Ale můj, no a ještě můj syn měl vodovou hlavu, takže to bylo dobrý. Nemohl vypadnout z toho, ale jsou ty menší děti, tak já si myslím, že teďka se pokoušíme ten balkon ještě trošku zdvihnout na takovej 40 cm a ono to není tak elegantní. On ten betonový pás 40 cm, ten balkon dělá daleko mohutnější, takže trošku ta elegance se může ztrácet, ale ten komfort, když sedíte a máte tu bezpeční, tu spodní lištu, to je zase přesvědčivý, no. No. To už jsme říkali, no hele, tohle je ono. Tak těm jsme to dostavěli taky, což je docela dobrý. Tu estetiku eternitu 70. nebo 80. léta, ta hal tím zůstala, ale najednou ten prostor ešnurt, on kecá k sobě ty budovy, to je to výraz trošku, co my říkáme, šnurt, prostě kecají spolu ty budovy, je strašně silný. Kdyby to tady nebylo, to měl bych potíž. No a teď, kde se můžu vyřádit? Tam, kde ten komfort je trošku méně definovaný, u schodiště, že jo?
No, můžete říct, Ježíš, proč se řádí u schodiště, když všichni jezdí výtahem. Ale ano, a na tom mezipatře můžu tam udělat zvláštní okno. To ještě uvidíme, jak to zevnitřku funguje. Nebo tu vomítku. Když už jsem věděl, že mám víc peněz, tak jsem si dovolil udělat dvojitou vomítku. To znamená, nanese se nejdřív ta spodní hladká, potom ta hrubá a potom se to ještě zabarvuje. Což je dvakrát dražší než normální vomítka, ale umožňuje mě to ukázat. Ono to trošku vypadá jako starý barokní prvky, ale zase v celku to je zase něco novýho. Komfort, bych řekl, jsou francouzský vole, to jsou takový ty, co se faltujou, se dávají na stranu, ne, takový ty. A co ještě kvalit? Kvalita je, že ten balkónek trošku vystupuje, takže to není tohle. Vy jste trošku jste přece jenom v té přírodě. No a víc už to není. Tak jdeme dál. Tady, abyste viděli trošku ten detail, než ta folie se do toho dostala. Samozřejmě mám teďka mladý v kanceláři a teď frčej takový jako bruselský styl. No. Myslím si, že je to strašně jemný zakončení, že jdu jenom s těma laťkama jdu na stranu, takže tomu se říká německy ort a ty cihly tady vyřezávat. Já vím, ono to vypadá trošku moc simple, ale to jsou strašně drahý detaily tyhle, protože to všechno začíná se s cihlou vždycky z téhle strany. Vždycky. To znamená, ta střecha musí být vypočítaná na ty cihly. Já počítám všechny cihly a neřežu cihly. To znamená, já mám, když potom se rozhodnu, jak bude střecha, tak počítám celou tu střechu, vybírám ten produkt, potom se mě to asi změní, když potom nějaká levnější firma nabídne, ale zase musím potom to celý překreslit, ale důsledek je, že si můžu takovýhle věci třeba potom zase dovolit. No, tak už to máme, tak už jsme to viděli. Tak jdeme dovnitř. To schodiště, ano, vchod, schodiště, tady můžu já ty lampy určovat, tady to všechno tady můžu architekturu dělat. Já můžu s umělým kamenem to obložit, ten způsob, jak to dělat. Můžu tady s černým ještě kamenem, jako to bych řekl, že jsou takový zase 50. léta. To ozvláštnění tady už je, myslím, volnější. Sotva jsme v baráku, nemusíme, to okolí bylo daleko chudší. Samozřejmě, že to je jako určitá noblesa, nebo samozřejmě dubový dveře v té době vůbec nebyly zaplatitelné v těch 40. 50. letech. Takže já si myslím, že možností máme dost. Je tohle prefabrikovaný element, já myslím, že tady to vidíte. Dosazovali jsme to ze zhora, takže ta tolerance nalevo napravo jsou tady podle normy švýcarské, tady mám 1,5 cm, znamená to muselo být tak přesný, že to jelo, ale kdybych to neprefabrikoval, tak bych nikdy tohle si nemohl dovolit. Jenom prefabrikát mě umožňuje udělat ty tenoulinký rilln, takový to jako úplně jedno, vypadá to docela hezky, při té konstrukci semo tam zlomíte nějaký roh, tak když tam přijede, tak uvidíte, že jsme na některých místech museli, tady jsme to museli trošku zlepšovat, ale jinak to je dobrý, co tohle, takhle. A on na tom, když to přiváželi, tak on na tom stál, on na tom stojí, ten Hans Peter. Ty byty dělám více či méně open space, já myslím si, že to dneska je možný. Dobře, tohle je ten penzion, tak to jsem jenom chtěl ukázat, to je dost specifický půdorys. Ty byty, to jsou ty do toho, tady ukazuju, co ta střecha, když já dám ty byty nahoru, co to vytváří. Tohle je standardní vybavení, je to dubová industrie, tomu se říká industry board, to je 8 mm, já si myslím, že to se dá minimálně trojgeneračně se to dá osměrkovat, takže to vydrží tři generace. Ne? To jsou jako, nejsou to ty klasické, co kupujete na trhu, není to to lepený 2 mm a nejsou to ale taky ty 4 a 4, ne? Dřevotříska a 4 mm dřeva. To 8 mm massive holz, ale nemůžete mít ty parkety, to už by bylo asi dražší. Ten industry board je ten jediný, ale když ho dáte po dílce a když oni to pokládají v téhle šíři, mně se to zdálo docela velmi lebendik, života schopný.
A teď přijdou takový ty detaily, co jako moderní si třeba nebudete dělat, ale já musím rámovat věci. Já musím najít důvod, abych dostal nějaký kapitel jako architráv nad ty věci. No a ta lišta na záclony, to je docela, to se mně hodí. Nebo tohle vy většinou asi neděláte, protože děláte jako ty mladí, co u mě studují, vždycky beton, ne? Hard beton, takhle. A úplně studeně tamhle, až ty stýsteň. Ale já tam dám lajsničku, zase z jiného dubu, trošku jinak zbarvenou a moselzní šroubky. No a teď dostanu jako takový minimální, ono se víc už nedá dělat. Ale tady vidíte mimochodem ten efekt takového toho malého balkónu. Laufen, ano, to, dobře, tohle už možná není tak zajímavý, prostě to je čistota, která odpovídá těm normálním produktům, který, říkám, je to sociální bydlení. Já tady nemám Filipa Stárka, ale myslím, že mám docela hezký takový ty Laufen má moc hezký nějaký. Tohle je ten pohled do té komuny. Já samozřejmě Corbis je znám. Já mám ty točitý schody, je to z jednoho kusu z kovu. Tady to jde, já tu modernu můžu používat. Pro mě je moderna hygiena, takže záchod je vždycky moderní. Moderna je pro mě produkce, nepřekonatelná eficience, prefabrikace, industrializace, prototypy, souhlasím. Omyvatelnost, souhlasím. A to je tak asi všechno. A sotva je to? Je to transparentnost a cool a minimal, tak tam už jsem úplně skeptický a možná už jsem starý a konzervativní. To už prostě si říkám, nemusí být každá místnost jako výstavní sál. Proč? Nemusí všechno vypadat jako pro mladý. Pro mladý, he? To je to rohové řešení. No, to už jsem, pardon, teď jsem to přeskočil, pardon. No, a tohle za chvilku budete mít všichni. Když se tady to totálně izoluje, když ta stěna je nul, to je skoro nula, tam neprojde už skoro nic. A lidi je nepřivedete k tomu, mají to sice ve smlouvě, že musí třikrát denně větrat, ne? Těch 10 minut, víc nesměj, jinak ten výpočet potom nefunguje. Ekologický výpočet. Takže musíte jim udělat kontroly Raumliftu, musíte tu kontrolovanou a to jsou strašné peníze. A máte v každé místnosti někde ty větráky. S tím se musíme naučit teprv žít. To teďka neukazuje jako to nejkrásnější, ale tak jsme je dali nad skříně. A my musíme veškeré ty místnosti, entlift, ten vzduch musíme vyměňovat. Odvětrat, rekuperace, protože já taky ten vzduch odtáhnu a beru mu energii dole, ale to nepůjdu už tak daleko, ve sklepě se snažíme ještě energii získávat zpátky, tak jako brzy budeme dělat. Veškeré splašky ze záchodu, veškeré splašky z kuchyní a z koupelen budeme sbírat, nebo už to ty lepší, nebo progresivnější architekti už dělají, patrně tady bude někdo, kdo se v tom líp vyzná než já. No to už jsme viděli. Udělat fasádu a jedno okno vynechat a otočit ho na stranu. Na tohle, to August Perret by měl tady okno a bylo by to takový to A, B, A, B. A ty, tohle už zase není August Perret. Tak a druhá stavba, zase dělnická čtvrť, vidíte, to je to přibližně, to jsou ty 40. léta, je to tenký, je to jenom 9 metrů, ale už to má barvy takových těch 40. let. U vás by se patrně se to začalo stavět až za socialistického realismu. To jsou ty cihlový domy, jak jsou, myslím, v Karviní nebo Poruba, jak se říká, velmi solidně stavěný domy. To odpovídá přibližně tomu duchu týdle, jenom to samozřejmě není takový ten, není to palaco socialistický realismus, ale je to jakoby das Biedermeierhaus. To je takzvaný, vlastně v tom je ta historická reference 18. století. No a teď vám řeknou, postavte nám, památkáři řeknou, musí to vypadat podobně a 2,5x větší hustota. Což je, myslím, trošku circus viciosus, jako to fakt skoro už nejde. To znamená, my musíme ty domy udělat daleko hlubší, my asi musíme ještě prokopat jedno patro a tak dále.
to zahušťování, což je povinnost, musíme lidi dostat, aby jsme ty lidi dostali zpátky do města, musíme mít čtvereční metry, kde by mohli žít, zase jinak nám utečou. My musíme zahušťovat a my musíme hodně zahušťovat. Ve Švýcarsku každý rok přijde 35 tisíc emigrantů. A nejsou to to, co vy si myslíte, nepřijdou z Afriky, jsou to Němci. A to je úplně jiná emigrace. Vy furt v novinách znáte lidi z Afriky, z Líbě. Němci jsou horší, protože je to vyšší vrstva. Ne, počkejte, to není nic proti německýho. Prostě je to vyšší vrstva. To jsou doktoři, to jsou juristi, kteří prostě pod paní Merkel nechtějí být, protože daně jsou vysoký. Prostě ty přijdou do Švýcarska, tam mají víc peněz. Co s těma Němcema chci? Ano, a ty na trhu dělají konkurenci švýcarským rodinám. Takže i bohatí emigranti jsou problém, nejenom chudí emigranti, i bohatí emigranti. Ty sice přinesou práci, Švýcarsko dostane zadarmo celou tu, všechny doktoři, co museli je vyškolit, to všechno Švýcarsko dostane zadarmo, nemusí dělat větší univerzity, ale na trhu potom ty Němci vyžadují větší luxus. A to je ten důvod, proč ve Švýcarsku, v Curychu se teďka tak strašně staví, protože v momentě utíkají Němci. No, tak já jsem se snažil takovou tu podlouhlost, zase barvu jsem trošku změnil, já jsem tu okrovou barvu, tu hnědou a tu tmavě zelenou, jestli to, to už to máte asi ve voku, takovou tu trošku moc süßlich, je to moc sladký a je to takový moc jako chata, ne, je to takový trošku, tak jsme to trošku schladili, dali jsme tomu šedivou bílou barvu, udělali jsme to monochromatický celý. To už byla trošku, myslím si, jeden takovej, no teď vidíte, že se opakujou, myslím si, že se dělat ty místa pro kola a vše, to je strašně dobrý úkol. Se vytváří krásný takovej poloveřejný prostor s těma kolama. Já si myslím, že, to, že se z toho dá strašně moc udělat. A kontejner máme v tom taky. V jedním z takových máme kontejnery, tady máme místnost takovou na párty. Zahradní architektura. Tady chtěl bych pledoaje pro zahradní architekturu. Když jsem začal studovat, tak zahradní architekt byl zahrádkář, ne krajinářský architekt byl zahradník. A my jsme vždycky, tak jak Corbusier to dělal, prostě ten kreslil zeleň jako nouvelle cuisine, trošku pepře, trošku paprika, celkově se to vůbec nedá jíst. Tak byla ta venkovní architektura. A já si myslím, že krajináři dělají prostory, to dělal Riflund Rifl, krajinářský architekt, nám dávají, vezmou nám minimálně, nevím, kolik by to bylo u vás, ale u nás to bylo minimálně 9 až 11% nám sebrali z honoráře. Ano, v každé soutěži musí být krajinářský architekt nebo architektka u toho. Ale já si myslím, že za těch posledních 20 let, co jsme je integrovali, že vznikají prostory, které bych možná já jako architekt ani neuměl takhle, protože oni trošku pracují proti nám a to je to takový docela zajímavý dialog. Myslím si, že bylo by potřeba všude mít tady krajinářský architekty a myslím si, že se to tady už děje. No, tak povídám třeba něco, to už samozřejmě uvažujete sami stejným směrem. To maloměšťácký u toho starý zástavby jsme navrhoval ta krajinářská architekta, aby jsme udělali takový betonový desky, na kterých ty lidi můžou ještě sedět. To znamená, to je ten veřejný prostor, kdy se přichází k domu, inscenujeme schránky, vstup, tady je ta sonerie, to je strašně důležitý, takže to dostane takový jako betonový prefabrikovaný zokl. Milujeme tyhle divoký zástavby, to můžete říct, je taková trošku móda dnešní, ano, ta divoká příroda, ale ona tomu zase trošku ubere, že to nejsou takový to pyxli, nebo tak, co se tady všude, taková ta stříbrná jedle, kterou tady každý domeček má, jako by přece, jako taková divoká příroda, z toho strašně dá tomu, vezme tomu trošku tu sílu ty architektury, což myslím, že je strašně důležitý. No, dobře, schodiště, to už jsme trošku viděli, možná jsme viděli už i lepší u toho. To byla ulice a tohle je ten zahradní prostor, tady vidíme ten, to jsou ty stará zástavba, to je ta nová zástavba. My potom v druhé fázi teď stavíme tyhle a v třetí fázi budeme dodělávat ještě tyhle. Takže nejdřív si vezmu je za referenci, potom si dostavím ještě druhou svoji referenci a potom už se referuji jenom sám k sobě. Teď jsem zajímavý,
a to se bude dostávat za 4 roky, jestli budu tak disciplinovaný, že budu sám sebe ještě referovat, nebudu zase dělat inovaci. Což je problém, protože se člověk furt posouvá, jiný barvy, jiný okna, prostě se mu líbí věci furt. Já myslím, že život jde dál a když chci bránit tu tradici, tak se nikdy proti životu nezastavím. Já nejsem proti moderně, já jenom chci dělat nějaký kompromisní, ale abych zachránil aspoň část těch hodnot, kterých si strašně vážím. No, tak vidíte, že pár věcí. Myslím, že je to docela dobrý luxus, když ještě k tomu přijde ta markýza, ne, záclony markýza a tak dále. Tyhle v momentě nejvíc nadávají, to myslím, že je takový největší problém, protože jsou nejméně definovaný, ty jsou nejvíc vystavený. A když předpokládám, aspoň po výpočtu v Curychu, že za příští 6 let máme o 1,5 stupně víc, tak ten venkovní prostor musí být ještě lepší, musí tam být třeba nějaká skříň a musí to být, no prostě myslím si, že budeme nuceni ty venkovní prostory strašně tematizovat. Tak to už jsme viděli, to je samozřejmě na fotce nějakým profikem, když tak se na to podívejte sami. No a takhle žijou. To je ta komuna, to jsou prostě lidi, co se znají, oni nemají potřebu se distancovat. Už dávno se prosadilo ve Švýcarsku ten italský způsob, že se věší to prostě, prostě. A tady je ta nezeleň, zeleň, nezeleň, je to taková ta, je v tom mergl, takový kamínky, nebo mlad, prostě, aby to nebylo takový to malomješácky, ne taková golfová zeleň. No, to jsme viděli, jedno okno trošku vejš, na střechu tady dát překlišku, dát ji trošku na bílo ji natřít, to znamená trošku klasicky to tady dokonce ještě vydat víc peněz na to rámování a zase to úplně odcizit tak, jak to dělal třeba Frank Lloyd Wright, to dělal prostě úplně na tvrdo tu překlišku bez to míchání starého, novýho, noblesního, vulgárního, designového a úplně nahodilého, to jsou takový ty triky, jak se snažíme, aby to zase nevypadalo tak, jako to starý. Pojď, už jdeme dál. No, tohle ještě hezký, ne? Tohle je takový, to jsou takový, ale tady v Čechách máte ještě hezčí. No, a nakonec, já taky dělám kostely, jak mohl syn reformního komunisty, žid, stavět katolický kostel, to protože to o mě možná nevědí, ale prostě jeden jsem vyhrál, od té doby dělám kostely, no, tak to už tak je. K tomu se dostanete často jako slepým k houslím, musíte přesto se stát expertem, pochopit tu liturgii katolickou nebo protestantskou, dělal jsem už taky protestantský kostely. Dostanete kostel, je to něco jako Janák, jsou to takový jakoby 30. léta, betonový. No a tady se vyřádil někdo v těch 70. letech. Když se do kostelu nebo i do bydlení dostane doopravdy ten duch té doby, a to byly 70. léta, feel me, touch me, vlasy až sem, kalhoty do zvonu, prostě jointa, prostě doopravdy, když se podíváte, co on udělal, tohle je, jak se říká, Taufbrunnen, co dělá, když voda, je v tom voda? Křest. No a on to udělal, prostě takhle se to prodává u italských dálnic, prostě, že tekla voda z jednoho druhého, z čůrek. Marie sedí tady úplně jak nějak, sedí Marie vedle. Šiku. Prostě, a teď je velmi přísná bazilika vlastně, jasný, silný světlo, ten prostor je úplně krás, ale jak se někdo může takhle liturgicky vyjádřit? No a potom takhle ještě k tomu přijdou všechny takový ty ekumenický, ty barvy, ty vyblitky barvy, takový světle žlutá, světle oranžová. No takže můj první zásah byl, že jsem doporučil všechno tohle vyrvat a dostat zpátky tu strohost, co bylo, ty baziliky. To myslím, že je takový můj první. Takže první sem navrh je, musí to být tak světlý, všechno musí být tak světlý, aby to světlo bylo daleko silnější. Protože u toho starého, to světlo, když necháte ty staré lavice tak, jak jsou, takový ty
když se to neví, tak to světlo skoro vůbec nevidíte. Vy nevidíte, jak se odráží. Ono tady trošilinku někde je, a když je to tmavý, když tomu ještě přijde ta patina, ne, ta špína z těch svíček od nás, od lidí, ta kůže, co se na ten, všude se to lepí, když jsme to sundavali, tak je to, to je úplně organický a smrdí to, protože to co jsme my, to, a když to sundáte z toho, tak to osvětlení, světlejší, když jsme to dělali světlejší, tak najednou ta barva začala žít, ne? Dobře, já jsem si to nafotil ještě, když bylo silné slunce, ale jako to barva, najednou ty okna, to, co už tady je, tak často se na tom, co tady je, se to dá zesílit. Prvek další by bylo ano, to dřív prostě byli v 70. letech, vyhodili všechny lustry a udělali downlights. Downlights, jako se dneska dělají v kuchyních, takový studený světla, takový. To úplně ztratilo žádný těleso, takže my jsme se rozhodli udělat jakoby analogie svíčka, je to z pět různých částí, každá se dá separátně zapínat, jsou v tom ledky, takže můžete zesilovat, zeslabovat, vy můžete teda dát jenom světlo dolů, nebo prostě máte různý scenérie podle toho, jak to ta liturgie vyžaduje. Ježišmarja, kam jsem se dostal? Jo. A další prvek byl jít do archívu a vytáhnout tam ty věci, které v těch 50., 40., 30. letech někde byly jakoby redukovány. Takže jsme vytáhli. Vytáhli jsme starý figurativní, to je Josef, je to kostel svatého Josefa. Vytáhli jsme Marii, vytáhli jsme dřevěné figury a vytáhli jsme tady apostol pár. No a ten třetí prvek, který jsme, k tomu se ještě vrátím, bylo, je to kostel svatého Josefa a teď byla představa, jak ten chór udělat, jak ten, co v tom chór, když to chceme všechno bílý a chceme to, nechceme to, tak jsme se rozhodli, že uděláme úpravu texturu zdi a přišli jsme na grafito. Z grafito víte, jak se dělá a vyhráli jsme vlastně tu zakázku tím, že jsme řekli, my tam na tu zeď napíšeme jméno Josefa v těch 6000 jazycích světa. A protože jsme blbí architekti a taková myšlenka furt je produkujeme, tak to znělo, a protože v té komisi byli taky zase jenom blbí architekti, tak to znělo strašně dobře. Josef 6000 jazyky. Ten jediný, kdo v té komisi byl skeptický a furt se blbě usmíval, byl pan farář. A když jsme potom tu zakázku dostali, tak přišel, dal nám na stranu, řekl, ale mladý muži, on byl to starší než já, mladý muži, víte, že z těch 6000 jazyků světa se netranskripuje se jenom asi nějakých 450. A víte, jak se řekne Josef latinsky? Josef. Víte, jak se řekne Josef německy? Josef. To, tam jenom PH a F. A jak to chcete dělat? A my jsme se úplně, my jsme mysleli, že jako když by to řekl dál do té komise, tak by byl komentář, protože jsme lhali, neměli jsme to, zase jsme to neproskou, takže on nám říkal, ale já mám myšlenku, takže to je jeho myšlenka. On řekl, a co kdyby jsme místo těho jména Josefa dali ten text, který se čte na den svatého Josefa, víte, že Josef skoro nemluvil? Tam Josef skoro vůbec nemluvil. O Josefovi, Josef, do toho takové, Marie ho měla, stejně ho měla jenom jako přívěšek, ale Josef skoro nemluvil a je tam vždycky jenom, Josef doprovází Ježíše, a Josef se vrátil s Marií zpátky, tadada. A to se čte, takže kostely, které jsou věnovaný, dedikovaný svatému Josefovi, tam se čte ten text té Bible ze svatého Matouše, to je jediné místo, kde o Josefovi něco stojí, takže to je tady. Je to největší, myslím si, že to pravda, zatím nás nikdo nedokázal, opa, největší z grafito textu na světě, je to 9500, nebo tak nějak písmen. A teď byla ještě myšlenka, že ten text nám vychází, ta věta, co se čte v té Bibli, ta vyjde na dva řádky. Takže ten text je, běží furt dál. A byla ještě myšlenka to dát ve všech jazycích té obce, to znamená, tam jsou Srbové, Italové, Portugalci, Španělé, načež ta obec řekla, že to nechce, takže to je v jakém jazyku? V němčině a v latině, takže běží německý text a potom latinský text a potom to pokračuje. No a teď jsme museli vlastně ten celý text tady jakoby
No a tady jsme našli jsme možnost, my jsme vlastně to, tím jsme argumentovali před tou komisí, že ty první křesťanské texty jsou z písmenů, které jsou stejně veliký, že to vlastně má jenom hauptkapitl, jenom velký. Našli jsme potom podobný písmo, který vyvinul pan Frutiger, který se jmenuje Herculanum, je strašně dobrý. No a tohle bylo vlastně, a to písmo musí být tak blízko, aby to bylo jako tetování. Takže to byla vlastně ta reference, s kterou jsme pracovali. No a tady je ta práce. Firma, která udělala návrh, za 250 tisíc nám nakonec chtěla účtovat 780 tisíc. Znamená, naprosto se mýlila, protože se to musí dělat. Když je to mokrý, dělá se to jenom vždycky 3-4 takový čtvereček se dá udělat, takže ráno se udělá vomítka a do ní se to dá udělat. Sotva to stvrdne, se to skoro z toho nedá dostat ven. Museli mít nejenom písmena, ale museli mít celý takový plastikový folie, z kterých to vyřezávali. No a na konci tam bylo x lidí, prostě byl to... Zase jsme to nevěděli na začátku. My jsme na začátku skoro ani nevěděli, co to je za těžkou práci. Tady vidíte, to jsou ty, co udělali tu celou Lichtplanung, to je Moser Siedl, strašně zajímavá. Je to opalový světlo, který vidíte, jak to tady přeskakuje na rozích. Není to takhle, je to vždycky se to prodluže. A to, když je tady opální světlo, tady to není opální a tady to září trošku jinak, než tímhle, na téhle straně. No, to jsou ty modely, co jsme museli dělat. No a tím budu končit. Tohle jsou potom jsem si z té podlahy ještě vytvořil takový, to je zvláštní kámen z Gotthard a vlastně jsem chtěl skončit u tabernáklu, kde jsem si dovolil udělat ještě i takovouhle analogii, jako to oslí roh se říká u knihy, jakože se to bude otevírat, jakože už to bylo 10 000 let se to tabernákl s tou největší svátostí, že se jako otevírá na stranu a no, to jsou samozřejmě jak ten kameník, tak ten, co dělal, to je bronzový vodlitek a potom je to v tom vyfrézovaný. To byla strašně dobrá práce, i to vidíme otevřený. No a tak to je všechno, děkuju.